Dobrý den, milí diváci, vítejte u dalšího zrcadla vašeho kraje. Jihočeský kraj intenzivně usiluje o zachování všech svých 8 nemocnic. Jednání se Všeobecnou zdravotní pojišťovnou však nejsou vůbec jednoduchá. Ještě předtím se podíváme do Třeboně. Tam před několika dny krajské ředitelství policie společně s hejtmanem Jihočeského kraje ocenilo vynikající jihočeské policisty. Reprezentativní prostory Schwarzenberského sálu Třeboňského zámku zvolilo krajské policejní ředitelství k oceňování zasloužilých policistů Jihočeského kraje. Z rukou Jihočeského policejního ředitele a hejtmana Jihočeského kraje tak převzalo ocenění na 80 policistů a civilních zaměstnanců policie. Ocenili jsme je za dlouholetou dobrou práci, za přístup k občanům, za to, co odpracovali ne pro policii, ale pro lidi ve svých regionech, za to, jak někteří dlouho pracují u policie, pro policii a pro občany regionu. Ředitel na konci slavnostního ceremoniálu popřál policistům, aby na sebe dávali pozor, se zdůrazněním faktu, že jejich práce je opravdu nebezpečná. S přáním se připojil i jeho český hejtman. Víte, já si vážím toho, že se tady můžeme setkat s desítkami oceňovaných policistů, policistů, kteří jsou ve službě třeba i 30 a více let, policistů, kteří mají výsledky, kteří skutečně zabezpečují bezpečnost našich spoluobčanů a nás všech, kteří v kraji žijeme. To je všechno hezké. Nicméně bylo mou povinností těm lidem také říct, že každá slavnostní atmosféra skončí, že přijdou zase každodenní starosti a v těch každodenních starostech oni se tak hezky podívají na tu medaili, řeknou si, že na ně stát myslel, ale pak se podívají na výplatní pásku a řeknou si, že na ně také stát myslel. A tenhle kontrast mezi tím chováním státu, kdy na jedné straně si váží policistů, ale na druhé straně permanentně ořezává jejich stavy, permanentně snižuje jejich platy, nedokáže ocenit skutečně jejich přínos, ten je pro mě nepochopitelný a proti němu aktivně vystupuju. Jihočeský kraj zřizuje síť 8 nemocnic. Celý letošní rok ale trvá problém se zdravotními pojišťovnami. Ty vypověděly rámcovou smlouvu, která se uzavírá na 5 let všem nemocnicím. Je potřeba uzavřít novou. Jihočeský kraj, protože chce postupovat v zájmu zachování sítě, rozhodl, že ta jednání se povedou společně, že nikoli nemocnice samostatně budou uzavírat smlouvy, protože tam by mohlo dojít k tomu, že je pojišťovna dotlačí k rušení některých oborů, ale že budeme postupovat v zájmu optimální sítě v Jihočeském kraji. No a ten problém, který je, že vlastně máme září, my jsme pojišťovnu během dubna dotlačili k prvním jednáním. Požadavky, s nimiž vystoupila, by znamenaly v podstatě likvidaci Prachatic a Krumlova, protože zrušení čtvrtiny lůžek v malé nemocnici a základních oborů některých, jako je dětské například, nebo omezení, povede k tomu, že ty obory popadají jako domino. To nechce kraj připustit. Ono ale nejde jen o Český Krumlov a Prachatice. I v dalších nemocnicích mělo dojít k významnému omezení péče. Všeobecná zdravotní pojišťovna má v této chvíli dost starostí sama se sebou. Myslím si, že zde hrají roli i určité jiné vlivy. Takový Krumlov je docela zajímavé místo, Prachatice taky a ty nemocnice jsou na lukrativních místech, takže i k tomuhle tomu by časem ten scénář mohl směřovat, ale to je můj názor, moje spekulace. Nicméně problém je v tom, že prostě jsme v září a pojišťovny prakticky nejednají a argumentují tím, že nejsou připraveny. Oni rok vědí o tom, že se toto stane a nejsou připraveny. Vedení kraje vyzvalo otevřeným dopisem ředitele Všeobecné zdravotní pojišťovny Horáka k jednání. Dopis dostal na stůl i ministr zdravotnictví. Jednoznačně ten problém je na straně VZP, která je dominantní pojišťovnou. Ona nám platí 75% celkových příjmů za zdravotní úhrady. A jestliže VZP s námi nechce jednat, my máme doklad jednání, které jsme s nimi chtěli vyvolávat, které jsme i jednali, jaké návrhy jsme předkládali. VZP nás absolutně ignoruje a nám už nezbylo nic jiného, než toto téma vytáhnout a požádat lidi, aby se k němu vyjádřili. Třeba formou petice, ta teď probíhá na Českokrumlovsku, Prachaticku i Strakonicku a lidé tak mohou říct, jestli vlastně chtějí jejich nemocnici zavřít. To, že se k tomu teď vyjadřují někteří mý protikandidáti s tím, že údajně straším lidi, víte, já bych si velmi přál, aby nám přišla VZP se smlouvou, aby to udělala hned zítra. Nemám s tím žádný problém. Budu první, který jim za to zatleská, protože nemocnice budou zachráněny. Ale to, že VZP toto udělat nechce, přece
svědčí o tom, že je připravena likvidace těchto nemocnic a lidé by tudíž neměli dát na nějaké předvolební vábení pana Jirsy nebo jiných mých kolegů, kteří říkají, ono se nic neděje, ono to nějak dopadne, já jsem mluvil s Horákem, nedopadne to, ty nemocnice umřou. A připomínám ten známý příklad ze zabíjačky, když vepříka tahají z chlívku před řezníka, tak mu taky říkají, pojď, my ti dáme ňamku. Takhle to je s těma jihočeskýma nemocnicema.